Toto video určitě do party triky cesty do soutěže. Vyber si kartu. Ukážu do kamery. No. To je u mě. Dám si ji navrch. Karty si zamíšám. A můžu si jich zamíšet i já? No, kludně. Otec se. Sakra. No. Dobre. Teraz si oberiem gumičku. Dám si to do gumičky. Teraz si poriadne zarovnáme. Aby nám trik vyšiel. Teraz si zoberiem prvú kartu. A to tvoja? Nie. Točím. Dám si tam. No, tu mi například. Je to tvoja karta? No hej. Čaute.